Gymnázium a střední odborná škola v Nové Mičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z Prostředku Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J120 se věnuje trigonometrické slovní úloze. Zadání úlohy. Před rovinným zrcadlem jsou dva body A a B vzdálené od sebe 36 cm. Vzdálenost bodu A od zrcadla je 7 cm, bodu B je 18 cm. Pod jakým úhlem je třeba vést světelný paprsek bodem A, aby po odrazu procházel bodem B? Úlohu vyřešíme pomocí grafického znázornění. Do obrázku vyznačíme všechny známé parametry a doplníme všechny další úsečky a úhly, které nám pomůžou při řešení. Začneme rovinou zrcadla. Před zrcadlem jsou umístěny dva body: bod A blíže a bod B dále. Vzdálenost bodu AB je 36 cm. Bodem A povedeme kolmici na rovinu zrcadla, patu kolmice označíme jako bod F. Vzdálenost bodu A od roviny zrcadla je 7 cm. Také bodem B vedeme kolmici k rovině zrcadla, patu kolmice označíme bod D, vzdálenost bodu B je 18 cm. Při vrcholu D a F máme pravý úhel. Bodem A vedeme světelný paprsek, který se odráží do bodu B. Na rovině zrcadla se paprsek odráží od bodu E. Protože úhel dopadu se rovná úhlu odrazu, označíme při vrcholu E tyto úhly jediným úhlem alfa. Bodem A spustíme kolmici na úsečku BD, takže získáme v bodě C další pravý úhel. A bod C rozděluje úsečku BD na dva úseky o délce 7 a 11 cm. Úlohu začneme řešit pomocí pravouhlého trojúhelníku ABC, protože nás bude zajímat délka úsečky AC a tedy i délka rovinného zrcadla mezi body FD. Z pravouhlého troúhelníku ABC vyplývá Pythagorova věta ve tvaru: neznáma odvěsna AC na druhou se rovná přepona AB na druhou minus odvěsna BC na druhou. AC na druhou se tak rovná 36 na druhou minus 11 na druhou, takže AC na druhou je 1296 minus 121, tedy 1175. Délka úsečky AC je potom kladná odmocnina z 1175, což se dá částečně odmocnit na 5 odmocnin ze 47 cm. Záporný kořen nevyhovuje, protože pracujeme s reálným útvarem. Délka úsečky AC je pak rovná délce úsečky FD, tedy délce roviného zrcadla. Zapíšeme si získaný údaj, tedy že AC se rovná 5 odmocnin ze 47, což je přibližně 34,28 cm. Tento údaj naznačíme i do obrázku. Nyní se zaměříme na trouhelníky AFE a BDE. E. Menší trouhelník AFE i větší trouhelník BDE vyznačíme červeně. Tyto trojuhelníky jsou podobné podle věty UU, neboť se zhodují v úhlu alfa při vrcholu E a oba jsou pravouhlé při vrcholech D a F. Proto se budou zhodovat i ve třetím úhlu při vrcholech AB, a označme tento úhel beta. Z podobnosti těchto trojuhelníků vyplývá, že poměr velikostí kratších odvěsen ED ku FE se musí rovnat poměru velikostí delších úseček DB ku FA. Můžeme dosadit, že ED lomeno FE se rovná 18. sedmin? Takže celou úsečku FD můžeme rozdělit na 25 stejných dílků. To nám umožní určit velikost jednoho dílku jako délka df lomeno 25, tedy 5 x odmocnina ze 47 lomeno 25, 5 můžeme zkrátit, takže je to odmocnina ze 47 lomeno 5 cm. Odtud vyjádříme délky kratších odvěsen. ED je potom 18 krát odmocnina ze 47 lomeno 5, a FE je 7 odmocnin ze 47 lomeno 5. Také tyto údaje zaneseme do obrázku. Připomeňme si, co jsme již vypočítali. AC je 5 odmocnin ze 47, ED je 18 odmocnin ze 47 lomeno 5 a FE je 7 odmocnin ze 47 lomeno 5. Dosaďme do obrázku tyto vzdálenosti, takže FE a ED. Z pravouhlého trojuhelníku BDE pak můžeme rovnou vyjádřit hledaný úhel alfa. A to pomocí funkce tangens. Tangens alfa je definován jako protilehlá odvěsna ku přilehlé odvěsně, v našem případě délka BD ku ED to se rovná 18 lomeno 18 odmocnit ze 47 lomeno 5, kde 18 můžeme navzájem vykrátit. Takže je to 1 lomeno odmocnina ze 47 lomeno 5. To je 5 lomeno odmocnina ze 47, takže odstraníme i racionalitu tím, že zlomek vhodně rozšíříme. Takže tangens alfa je 5 odmocnin ze 47 lomeno 47. Odtud snadno vypočítáme, že velikost úhlu alfa je 36 stupňů a 6 minut. Tím jsme celou úlohu vyřešili.